Čus lidi, takže vítám vás u dalšího vysvětlového video na naší novou sérii, kterou jsem vymyslel. Bude ta série se bude jmenovat úplně klasicky a chci to pojmenovat jako série Android Gamesky. Nové Android Gamesky, normálně, jak to říká, tak se to bude psát, takže pokud třeba to budu psát špatně, tak prostě neopravovat komentáři, protože to tak se bude jmenovat, protože to je originální název. A to bude vlastně to, že budeme hrát Android Gamesky a každý díl bude jiná hra a bude celý pár. To znamená, že nebude prostě celý, jak kdyby jedno video, že tam nebudou pět hry. Ale každý pár bude mít svou hru a prostě budeme hrát prostě random hru, kterou prostě si vyberu, jakoukoliv, jo? Takže každý díl, třeba tento díl bude Cricket Lobs, pokud jste si všimli, další díl třeba bude jiná hra, další díl jiná hra a prostě bude to tak prostě, jo, tak to budu prostě skládat jinakší hry. Každý díl jiná hra, takže tak to můžeme udělat. Takže dneska jako první se si vydala Cricket Lobs, kterou už jsme sice hráli, ale OK. Řekl jsem si na tak začátek, já už se to dlouho nehrál, takže už nevím prostě jaký budu mít skill a už tam dali nějaký jinakší, už to zase byla aktualizace, takže už tam dali zase něco tam upgradeli, nějaké dobré hovadiny, zase to zhoršili, určitě bez tak a my si připravili nějaký server random. Dali tam jinou mapu, novou mapu, kterou si bychom si mohli zahrát a my jdem zase na kanály. Nevadí, Cricket Lobs budu natáčet čas. Někdy, jako není to jediný, jako samozřejmě bude tady v Android Gameskách, jak kdyby té série, ale budu to natáčet i mimo natáčení, jo? Protože to je prostě taková hra prostě. Samozřejmě ostatné hry, co budu natáčet, tak budu natáčet jenom jednou a naposledy, takže pokud třeba nějaká hra prostě ostatní, co budu prostě točit třeba tom druhém partu, tak to už nebude jako častěji. To bude prostě naposled a jednou naposledy. Natočené, hotovo. Jenom Cricket Lobs budu prostě natáčet, někdy ještě to natočím, ale ostatní hry, co budou v sérii Android Gamesky, nebudu. Prostě já tam většinou dávám... Já tam většinou dám hry do těch Android Gamesek, které prostě už nejde udělat let's play, nebo prostě ani všaký gameplay, takže tak. Půjdeme do Counter Terroristu a samozřejmě si zahrajeme. Spawning, je to všichni proti všem, takže je to deathmatch, takže prostě se tady můžeme spawnovat. To je super, já si teď koupím nějaké zbraně, protože jsem si nenakoupil dřív. Wow, dostal jsem. Pěkné. Jinak hra se docela laguje, má tady 30 FPS. 30 FPS, takže 30 snímků za vteřinu, což není jako... Ty vole, jo, zemřeli oba dva, ty šliny. Takže já chci jinou zbraň, já chci jenom čtveru, to je to už mě zabili. Já si koupím assault rifle, koupím si AKčko a dáme si zbraň a si nemůžeme kupovat, my si nemůžeme kupovat armor. Jo, vlastně ten už dostaneme předem, dobře. Nejsou tady granáty v tom deathmatchi, což je docela smůla, nebo já jsem to nějak zjišťoval. Já jsem to troška hrál i na počítači, tady hraju deathmatch poprvé, já jsem to hrál na počítači, nečiš tak. A na počítači to nebylo, tak omlouvám se za menší lagy, ale prostě ta hra je prostě špatně aktualizovaná, protože to zase zhoršili, i vám určitě se stávalo, že prostě to hrajete jenom na malo FPS. A já to hraju teď na malo FPS, protože to skurvili tu hru zase, ještě víc než předtím, ale dali tam nové módy. Takže to v podstatě nic tam neudělali, protože oni to zlepšili, zhoršili dohromady. No, zase někdo zabil. OK. Dobře. Já si vezmu assault rifle, jo. Vy ty zbraně vždycky máte nakoupené, prostě vám se nemíňají ani prachy, prostě vždycky, když zemřete a prostě to, co jste měli koupené, tak to máte. A spíše tohle je představení deathmatchu, pokud nehrajete tu hru, což je super hra pro Android. Rozhodně doporučuju si zahrát. Tady hraju nějaký lamáci vždycky, já jsem docela lama v té hře, protože já to na mobilu po dlouhé době hraju. Ale jak vždycky střílím z toho AKčka, no prostě se to třese normálně, kdyby měl v ruce nějakou sekačku nebo co, vole. Ty vole, to na mě, to dal full auto jako prase. No já to mám vlastně nakoupené do pítře, já se to nikdy nemůžu zvyknout, že to prostě už mám nakoupené.
Já jsem ho nezabil, dobrá. Někdo jiný už ho kilnul. Už, už, už. Jde sem, jde sem, jde sem. Já to asi zabočil. Aha, jde tam. Wow, já jsem ho zabil? Ne. Jo, GTA 3 plus to, jasně, že jsem jmenuji GTA 1, 2, 3. Ty vole, zase mě někdo zabil. Jo, takže pokud jste si to nevšimli, já jsem GTA 1, 2, 3. To myslím, že už víte, ale pokud jste starší sledovatelé a ještě... A jestli jste tady byli ještě, když jsem natáčel Cricket Lobs, tak víte, že jsem GTA 1, 2, 3 a pořád zůstanu. No, já si vezmu nožík, půjdu rychlejc. Já jsem makáčko. Řeknu vám, že ta hra se laguje, jako třeba teď. Já vím, není to chyba natáčení, to prostě chyba té hry. Prostě oni to zase nějak shit udělali, nějak to zase zhoršili, vole. Já se asi z těch zeseru z těch to. Minulé, si pamatuju, tak mi to hezky jelo na 60 fps. Určitě se podívejte na starší videa. A ne úplně, ne, ale myslím úplně staré, jako třeba první part na tuto hru a vidíte sami, že tam by to prostě jelo pěkných 60 fps a prostě... Podívejte se, já to neovládám, prostě ono se to laglo, prostě říkám. Nehrajte to radši na mobilu, se zeserete. No tak mě někdo zabije, hej, pojďte mě někdo zabít. Teď mám tak, taktika. Ono to jde vždycky na špatnou stranu. Aha. Pojď, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Došli mi náboje do pytle. Zabijte mě, prosím, někdo. Nová taktika ovládání. Dobro, já ho ještě zabiju. Ne, prosím, rychle nabij to. Nestihl jsem do píče. Do pytle, kolik má životu ten šulín? Jdu blíž. Wow, vyhráli jsme aspoň, že tak. Jo, haha, jsou druhý. Paráda. Ta se 9 kilů, to jsem přišel teprve. OK, už natačíme 8 minut. What? Už natačíme 8 minut? Že by fakt? Já ani nevím, že jsem natáčel 8 minut. No, dneska budeme tak s AKáčkem jenom celou dobu asi, protože AKáčka si je jedna z nejlepších zbraní, co znám. V podstatě je na M4, nemá ani AKáčku, to vám teda řeknu rovnou, prostě jak si myslíte, můžete si myslet, co chcete, prostě ale AKáčka je pro mě nejlepší zbraň. M4 se může někam jít strčit do řiti, haha. Prostě klasická AKáčko, prostě klasika. Myslím, že s tím AKáčkou mi líbí hrát než s M4 jako v téhleté hře. Rozhodně. Ty vole, já jsem si vůbec nevšiml, do pytle. Jsem si vůbec nevšiml, ale většinou lidi hrajou AKáčkem, no někteří nemají prachy, tak si kupují něco jiného, ale... Není to tak časté. Že už je tady kleče, škoda, že tady nejsou granáty, ale je to takové realistické, no. I když v reálu taky používají se granáty, že jo, ale... Ale ne tak zas moc, takže... Tak. Já dneska jsem neměl vůbec náladu tačit, prostě bolela mě hlava, ale... Pak to přestalo a řekl jsem si, no tak natočit. Co to? To je šulín. Mi dal headku? Ne, to nedal mě. Si koupím snajpinu. To teprve bude killovat se. Na to předem musím nabít, tedy. Oni to tak udělali realisticky, že když se prostě pohybujete, tak ono vám to hezky nezamí. Sakra. Ne, umím hrát se snajperkou. Ze snajperkou mi to nikdy nešlo ani nejde, takže já si koupím zpátky AKáčko.
Tak a teď jdem a natáčíme 10 minut, tak dáme tak asi 13 minutku. A bude se to mát Android Gamesky, no. Dobrá série, dobrá. To pitle. Proč vždycky střílím tu zbraň? No většinou mi se dobře střílí, většinou zblízka je dobrá tam ta zbraň, ale troška na dálku je dobrá to akáčko, ale já budu požadnout akáčko radši. To tam se snaží, ale já to tady vykropím na random. Do pytle! To pořád zabíjí, do pytle. No, spawn. Jdem, let's go, jdem na Bčko. Jdem na Bčko, serem na Ačko, jdem na Bčko. Tak jsme na Bčku. Pau, kill. Další kill bude. Nebude. Další mi na B. Headshot? To byla ale headka. Že by to nezapsalo, byla to headshot, je to headshot. Je to hezká hlavička. O, oh, tady se hnoží jak vajíca. Wow, co to pitle, oh shit, motherfucker. No jo, to nevyšlo. Padí, jdem, go. Tady jsem byl. Tady akurát všechno tu zabíjali, ty šulení. Tady jsou mrtví, dobře. A oni se sem zase respawnou. Zase mě naproti, zase někdo zabil. No spawn, tady ten spawn dlouho trvá, měli to na 5 sekund a ne na 7 nebo na 8. Ha. Ještě po mně ty šuline. Takže já jsem akáčko man. No ani jsem se jedno do něho netrefil, protože stream full auto a potom nemám šanci se trefit. No se to střesí, strašně to akáčko třese prostě, když si mi střílí, tak prostě. Je to vidíte? Když prostě sprayujete, tak prostě ono to není tak dobré jak tu M4, takže zase mají M4, no výhody asi. Wow, to byl double? Jo, to byl double. Hezký. Hezký double. Jak to je tak hezky prošlo. Co tady ty stojíš, jo? Ty jo, teď mi dal ze skoupinou, no, tak to je jasné. Snipu? Ne, nekoupíme si žádnou snipu, jsou ready. Tam. Jsou ready. Masticid ready. Jsou ready, masticid ready. Dobře. A, no, ještě dáme jednu hru, pokud zemřeme, tak končím. Já na to nemám. Aha. To on, že je mrtvý a že tam je živý. Mě to někdo přistihne ze snipinou. Šun. Dobře, končím. Takže to by bylo všechno k tomuto videu, takže pokud se video líbilo, můžete nechat like, můžete nechat odběr. A vy se tím mějte a zatím se mějte prostě a uvidíme se u dalšího pokračování na jinou hru. A vy se tím mějte zatím. Čus.